Tak ahojky, já vás všechny zdravím od dnešního videa a dnešní video bude host Primarku. Už je to nějakou dobu, co jsme v Primarku byli, bylo to asi v půlce června, ale myslela jsem si, že by bylo dobrý určitě tenhle haul natočit. A některé fotečky už jsem dávala třeba na můj blog, ale to jste nemuseli vidět, pokud mě začínáte teprve sledovat. Takže jsem se rozhodla, že dneska udělám tenhle Primark haul. Jinak co se týče toho názvu, Primark, mně to je upřímně jedno, pro mě je to Primark, pro někoho je zase Douglas, pro někoho Douglas, je to podle vás, hlavně mi nikdo nepište, že to říkám třeba špatně, prostě Primark je to pro mě. Co se týče Primarku, tak já tenhle krám úplně miluju. Miluju ho nade vše a když tam vždycky jedeme, tak mám z toho hroznou radost, protože vím, že prostě skvěle nakoupíme. A zatím jsme tam byli asi jenom dvakrát nebo třikrát, ale vždycky jsme si nesli strašně moc věcí za super ceny a plný tašky, ty jejich papírový, ty teda už nemáme, protože my je teda používáme jako odpadkový koš. Takže když jdeme ke koši, tak co? Vypadá to stylově, protože to neseme v Primarkový tašce. Já vím, je to kravina. Tak jo, tak asi začnu vám ukázat postupně věci, co jsem si koupila. Cenovky už u toho nemám. Ale snad si něco budu pamatovat a určitě vám k tomu ty ceny budu říkat. Tak jo, začneme. Tak, první, co vám ukážu, jsou tři trička. Byly to takový trika, všechny dohromady s tím, že máte takový ten pultík a na tě napsáno cenu 3 eura, takže tyhle ty trika stály 3 Ečka. A myslím, že jsou super, vzala jsem si tři různé varianty. Všechny jsou s krátkým rukávem, tohle je první. Vidíte, že je s palmičkama, má krátký rukáv, jednoduchý, ale hrozně hezký, protože na léto si myslím tyhle ty palmy rozhodně hodí. Takže to je tohle s palmičkama. Další tady mám takovýhle světle růžovonký, jsou na něm, já tomu říkám ruka Fatimy, taková ta ručička, kterou určitě znáte, teďka jak je hrozně moderní, takže úplně to stejný triko a má na sobě tady ty ručičky. A další, poslední za ty tři Ečka je tohle roztomilý, tmavě modrý tričo a na sobě má zmrzlinky a nanuky, tak to rozhodně nesmělo chybět, takže takovýhle modrý triko taky za 3 eura, takže myslím, že dobrá cena. Tak, dál tady mám teda tričko, který zrovna mám na spaní a je to triko s Ironmanem. Oni mají tyhle ty různý marvelácký kolekce a Harry Potter a mimo ně a na spaní nebo na normální nošení, takže myslím, že to je úplně super a pokud máte někdo rád tyhle ty věci a nechcete spát jenom něčím obyčejným nebo jednobarevným, tak si myslím, že to je paráda. Takže já mám tady toho Ironmana, tohleto triko myslím stálo asi 2 nebo 3 eura, takže zase dobrá cena si myslím. Tak, dál. Klasika. Primark je hrozně dobrý na takový ty jednoduchý, basicový věci. Takže pokud máte rádi i jednobarevný tílka, trička, potřebujete punčocháče nebo legíny, tak Primark je prostě úplně místo, kam byste rozhodně měli vyrazit. Já si tam vždycky kupuju legíny, protože těch není nikdy dost. Tyhle ty klasický černý, prostě s takový ten jemný, příjemný materiál, aby se to dobře nosilo. Zrovna i třeba na takový vedra, jako jsou teď, no i když to zase taky v tom vedro, co si budeme povídat. Ale tyhle ty legíny myslím stále taky nějaký 3 nebo 4 eura prostě, takže myslím, že to je dobrá cena. A někdy oni mají i jakoby kolekce, že mají dvoje nebo tři dohromady ještě taky za nějakou takovouhle podobnou cenu, jako jsou 4 nebo 5 Eček, takže taky paráda. Pokud potřebujete tady tyhle ty klasický kousky do šatníku, tak rozhodně Primark je na to jako dělaný. Dál, protože já miluju na léto hrozně overaly. Tak jsem si tam pořídila takovýhle overall. Bez rukávu, má vlastně modrobílou barvu, je na něm takový vzor. Uprostřed nebo v pase má tady tu tkaničku, že si to můžete sešněrovat podle svýho. Má i kapsy a vlastně ty nohavice končí asi ve 3/4 lejtka. Nějak takhle záleží, kam si to vytáhnete a má to takový ten posrávací set, já tomu říkám takový ten volný. Takže jsou hrozně, je to hrozně pohodlný overall, příjemný právě na to léto, jemný materiál, což prostě je potřeba, aby to bylo vzdušný, lehký. Takže taky. A tenhle ten overallek, myslím, stál asi 7 nebo 8 euro, takže prostě taky. Já to říkám prostě za pakatel ceny. Další, co jsem si tam pořídila, tak je tady ta vestička, jak můžete vidět.
Ta vestička je hrozně dlouhá, nebo já ji mám asi tak do 3/4 lýtka, takže skoro na zem. A je bez rukávu, je vlastně takhle pletená, tady to hrozně teďka frčí, tyhle ty hippie festivalové vestičky. A klasicky na těle je takhle pletená a ke konci jsou pak takovýhle třásně. To je prostě roztomilost. Jo, takže paráda taky. A měli ho teda zlevněný, původně stál docela dost. Řekla bych snad ke 20 eurům, to bych asi nedala. Ale po slevě stál snad tak nějakých 7 nebo 8 euro a to jsem prostě říkala, že nutně potřebuju. Takže tady ta vestička. Dál Primark je úplně super na bižutérii. Já už jsem si tam toho nakoupila za tu dobu, co jsme tam byli teda dost. Takže tentokrát to jsou jenom 3 věci z bižu. A první je teda takováhle čelenka s motýlkama. Jednoduchá, ale hezká a zlatá. Můžete to mít buď klasicky takhle ve vlasech, nebo si to můžete i šoupnout také na čelo, no prostě na leto jako dělaný, takže motýlková čelenka stála, myslím, euro nebo 2, takže prostě taky paráda. Další, abych měla k tričku s palmičkama něco, tak mám i tyhle ty náušničky s palmama, taky stály prostě, taky snad myslím jenom euro, takže super. No a dál, protože je léto a teďka hrozně frčejí ty kitovaný čelenky. Tak jsem se rozhodla k jednu pořídit. Vypadá takhle. Vzadu má gumičku. Je vlastně jakoby dvojdělaná, takže si to můžete ještě jako různě nastavit, jak potřebujete. Buď zase klasicky takhle do vlasů, nebo ji šoupnete na čelo. Je hrozně hezká, já jsem měla i focenou vlastně i s tou vestičkou. Měla jsem to udělaný jako celý outfit. A výhoda Primarku je, že tyhle ty čelenky tam stojí hrozně málo. Maximálně tak 5 euro. Kdybyste vyrazili třeba do Prahy, do Claire's, třeba v Palladium, tak tam tyhle ty čelenky vyjdou na třeba 400 až 500 korun a to mi přijde úplně šílený. Takže Primark úplně ideální, protože tyhle ty čelenky kytovaný tam stojí pakatel. A je to úplně super právě na léto, na jaro, jestli se toho nebojíte. A nebo jestli jdete na nějaký festiák, tak úplně paráda a doplnění na tu atmosféru. Takže ideál. Krásná čelenka. Tak, dál. Měli tam hrozný slevy, co se týče bot. Ale ne jako zimních, nebo byste čekali nějakých, jako, který už jsou mimo, ale právě teďka na jaro a na léto botky. Takže jsme tam nakoupili snad 8 boty, z toho já mám... Patery. Jo, patery prostě, ale... Ta cena je směšná, všecky vlastně, co jsem kupovala, tak stály 3 eura. 3 eura, jo. Opravdu, 3 eura. Jo, takže prostě 3 eura za boty. A to tam prostě nechcete nechat, když se vám líbí. Takže vám ukážu, jaký. A jdeme na to. Tak, první jsou tyhle ty neonky. Takovýhle žlutofosforový sandálky. Jsou na suchej zip. A mají vlastně takhle dělaný, že tady máte volno, tady máte páseček, jenom takhle přes prsty. Já mám velikost 37, tam mám i různé velikosti 37 nebo 38, záleží na tom, jak je ta bodka dělaná. A jak říkám, stály 3 eura a prostě jak jednoduchý černý, růžový, bílý, ideál. A jsou výrazný, hezký. Tak, dál tady mám trošku takový disco boty. Jsou... Vlastně takový perleťovo-metalicko, házejí takovýhle odlesky. A zase bílá podrážka, jako u těch fosforových, velikost, tohle to jsou teda 38, zase jsou na suchý zip, takže si to nastavíte teda, jak potřebujete. A už jsem, ty fosfory jsem ještě neměla, tyhle ty už jo, a jsou hrozně pohodlný a krásně se v nich chodí. Takže taky, 3 eura. Dál tady mám takovýhle ťapky, já tomu říkám teda ťapky. Džínový, ty se teda podle mě hodí úplně ke všemu. Tohle to jsou taky 38, zase za 3 eura. A jsou takový plátěno, měkko, no možná i bych řekla i takovou jako jemnou džínovinu, ale jsou hrozně pohodlný a my jsme v nich i vyšlápli výlet na tiský stěny, takže i obstáli v terénu. Což teda, to je co říct. Tak, další zase ještě ťapky. Takovýhle krásný růžovo, duhovo, ne,
takový mráčkový, růžovo mráčkový, tomu říkám. Měla jsem je taky jakoby k outfitu ty růžové vestičky a květované čelenky. A taky bílá podrážka, jako jsem u všech skoro, a hrozně pohodlný. Tady tyhle ty mám hrozně ráda, ty nazouváky, nemusíte nic zavazovat. Ráda. Tak a poslední bodky, tady mám takovýhle gladiátorky. Zlatý jsou na šněrování teda, ale mají vzadu i ten zipík. Takže jenom sunete nohu, nemusíte nic zavazovat, to je spíš jenom to, abyste si to upravili podle vlastně té vaší nohy. Přišly mi hrozně hezký a zajímavý, prostě krásný, zlatý sandále. Tohle to je taky 38, jo? Takže většinou spíš mám tady 38, nevím, jak je to možné, že mám 37, ale to je mi tak nějak jedno, hlavně, že mi se dějí. Takže takhle to jsou poslední botičky. No, co tady ještě mám? Dál, kosmetiku. Pokud sledujete můj blog, tak já jsem dávala postík o kosmetice z Primarku. Oni mají kosmetiku, která se jmenuje PS Love, jestli to bude vidět. Jo, PS Love. PS Love. My tam nejčastěji kupujeme už věci, které jsme nějakým způsobem zkoušeli a už je jenom doplňujeme, protože prostě jsou super. Mezi ty super věci patří tyhle ty tušky. Jsou to vlastně ty fixy. Tentokrát jsem tam sehnala i modrý a zelený, protože my jsme vždycky kupovali klasiku černou. Jo, vypadá to jako by ten klasický fix. Čmárnu. Jo, krásná, prostě černá. Vydrží neskutečně dlouho. My, co jsme měli tu první fixu, tak jsme ji měli doma asi, nebo já jsem ji používala přes měsíc a furt úžasně kresla. Je fakt, že jakoby ten hrotík už nebyl tak ostrý, jak by měl být, ale pořád se s tím dalo prostě vykouzlit krásná linka. Takže paráda. A já jsem si stěžovala, že se nedají u nás sehnat žádný barevný linky, takže se mi konečně to povedlo. A sehnali jsme vlastně i modrou, nevím, jestli to bude vidět. Ale jo, je to vidět. Modrou a měli i tmavě takovou zelenou. Tady. Tmavě zelená. Tmavě zelená a ještě tak kačmárnu, jestli to bude vidět. A ta modrá. Takhle. Jo, je to vidět. Jo, takže super, fixy prostě na trošku i jiný líčení, nemusíte mít jenom černou, takže doporučuji tyhle ty fixy na oči, na jakoby linková fixa, super. A co se týče ceny, tak myslím, že stojí euro pade nebo 2 eura maximálně, jo, takže super. Dál jsme tam koupili, nebo mamka respektive tam našla rozjasňovač, takovejhle zlato, ježiš. Teď mi to vypadlo. Takže takovýhle rozjasňovač. Hází jako hezkou barvu, tady to už asi nebude vidět, ale jo, krásný, dělá to hezkou, takový ten efekt rozjasněný. Ta stála teda 3 pade, což je trošku dražší, ale pořád, co se týče kosmetiky, si myslím, že super. Já jsem si tam ještě koupila 2 rtěnky. Zase od PS Love, žádnou barvu to nemá napsáno, jsou tam jenom nějaký kódy, ale tato taková třpitivo zlato perleťová, tu mám teda dneska na puse, to je super, a protože já miluju růžovou barvu, když je na rtech, tak tady to je taky krásná barvička a držej hezky, musím říct, a ta je teda cena euro 50, jo? Další věc, to jsme se teda nasmáli s mamkou, protože si u pokladny vybrala tenhle ten balzámek. A vidíte tam, že tam je napsáno vlastně kokonat. Takže kokosovej. A čekáte, když je něco kokosového, že to bude prostě třeba jako bílý. No a protože jsme to nemohli vyzkoušet, že to bylo zabalené u té pokladny, tak jsme pak přišli doma na to. Teďka to neotevřu. Přišli jsme doma na to, že prostě kokos si každý představuje pod nějakým asi jiným pojmem. Já to asi neotevřu. No prostě ten vnitřek místo toho, aby byl bílej, jo, tak je takhle úplně rudej. Úplně rudej, ta vůně je naprosto úžasná, je teda kokosová, opět typicky, jo, ale prostě mamka v tu chvíli mi řekla, že mi to teda dává, protože chtěla průhlednej, jo, balzám na pusu, kokosovej a ne, takhle červený. A ono to teda i docela jako barví, jo, musím říct. Jo, vidíte, jsem si to takhle naplácela a je to opravdu jako červený, hodně. Což teda jsem od kokosu absolutně nečekala. No a poslední věcičky, co tady mám, tak v Primarku mají i vlastně oddělení, protože to jsou 3 patra, tak tam mají oddělení jako domácnost.
a doplňky do domácnosti, tak já jsem tam vyštrachala tyhle ty úžasné svíčky ve tvaru plameňáka. Mám teda dvě, by se neřeklo. A proč plameňák? Protože já tady v pokoji mám jednoho plameňáka zapíchnutýho v kytce. Teď jsem si říkala, že to bude úplně ideální doplnění k tomu. Takže tyhle ty svíčky, každá stála euro. Takže krásný, prostě rozkošný. Nebo takovýhle kýče. Jo, takže prostě plameňáci. A protože je to léto, tak jsem si říkala, že by se to hodilo, tak ještě takhle ananas. Je to taky svíčka. Nijak nevoní, to mi ale nevadí, protože já to mám spíš jako dekoraci, takže ještě takhle ananas. Tak, no a to je všecko, tak samozřejmě ještě jsem nakoupila nějaký třeba spodní prádlo nebo tak, protože tam toho mají taky strašně moc, ale to vám jako ukazovat nebudu, to myslím přežijete. No a to je asi všecko tentokrát, takže jestli jste se furt nerozhodli, jestli vyrazit do Primarku, tak rozhodně vyražte, protože ta cesta se vám vyplatí a teďka vám ukazuju vlastně jako věci z kolekce tý letní. Můžete i Primark sledovat na Instagramu třeba, nebo se i podívat na YouTube, je hrozně moc videí, které ukazují, co vlastně v tom Primarku můžete najít. A teďka tam mají i strašné množství plavek, já jsem si žádný nekupovala, protože tyhle ty zásoby mám. Ale rozhodně můžu jenom jako doporučit, takže Primark, nejlepší, my jezdíme do Drážďan, je to vlastně v tom centru galerie. Po dálnici nám to trvá tak přes půl hoďky a navede nás to vždycky přímo do těch garáží v tom centru, takže vylezeme a jdeme rovnou nakupovat. Takže pokud jste se ještě nerozhodli, vyražte, vyplatí se to. Tak jo, tak doufám, že se vám tenhle ten haul líbil, že jsem vás třeba inspirovala k nějakému nákupu a zatím se mějte hezky. Čau!